Dobrý den, vítám vás na dnešní lekci jogy, který jsem pojmenovala, aby záda nebolela. Lehněte si na zem, na podložku do pozice Shavasana, dlaně k nebi. A dýcháme zhluboka a pozorujeme dech. Dáme si ruce za hlavu, zapažíme a protahujeme tělo. Protahujeme ruce a nohy a protahujeme diagonálně, levá ruka, pravá noha, pravá ruka, levá noha. Dáme si ruce do pozice svícnu a položíme si pravou patu na levý prsty, na prsty levý nohy a protáčíme se doprava a doleva. A vyměníme nohy a doprava. Pořádně uvolňujeme páteř a doleva. Protahujeme a uvolňujeme páteř, vyměníme nohy a položíme si pravý chodidlo na levý koleno a protáčíme se doleva a zpátky. A ještě jednou doleva. A zpátky a vyměníme si nohy a přetáčíme se doprava a koukáme se doleva. A ještě jednou a krásně si protahujeme záda. Krásně cítíme, jak si protahujeme záda a zpátky. Protáhneme nohu, obě nohy pokrčíme, necháme chodidla na zemi a přetáčíme nohy doprava, koukáme se doleva a přetáčíme nohy doleva. A koukáme se doprava a krásně protahujeme záda. Dáme si pravou nohu přes levou a přetáčíme doprava. A přetáčíme doleva a koukáme se doprava. Vždycky se koukáme na druhou stranu, než se přetáčíme. Vyměníme nohy. A přetáčíme doprava, koukáme doleva. A obráceně přetáčíme doleva a koukáme doprava. A do centra. Zvedneme nohy pokrčené a přetáčíme doprava, koukáme doleva. Trochu také posilujeme břišní svaly a na druhou stranu doleva nohy a koukáme doprava. Protáhneme nohy a máme nohy kolmo k podložce a krásně uvolníme záda. Tento cvik je vhodný na srovnání lordózy. Přitáhneme si pokrčené koleno pravé nohy k hrudníku a přitáhneme si levé koleno. Je to účinná masáž zádových svalů a zároveň krásně mačkáme bříško a tyto pozice se používají na uvolňování plynů z břicha. Ta protažená noha je také vždy aktivní. Stáhneme obě nohy na hrudník a pomaličku se kýváme z jedné strany na druhou a masírujeme svaly zad. A uděláme si kolíbku, až si konečně sedneme. Přejdeme do kočky. Srovnáme si, jestli máme dlaně pod rameny, jestli máme kolena pod kyčlemi, hlavu máme v prodloužení zad a to budeme držet celou dobu. Výdech, vyhrbit, nádech, prohnout, ale nekoukáme se dopředu. Výdech, vyhrbit a nádech, prohnout, záda, výdech, vyhrbit a nádech, prohnout, záda. A výdech vyhrbit a nádech prohnout. Pokrčíme koleno pravé nohy a dáme na hrudník a zanožíme. A znova a zanožíme a celé toto cvičení děláme 12krát. Takže uvolňujeme páteř, snažíme se mít patu ke stropu nebo k nebi. A zároveň v určitý chvíli ucítíte, jak ta páteř už se posiluje dokonce, jak to děláme mnohokrát. Nezapomeňte přitom pravidelně dýchat, nádech, výdech se zanožením
Nádech, když máme koleno na hrudníku, výdech se zanožením. Nádech, koleno na hrudníku, výdech se zanožením. A pořád myslíme na to, že máme hlavu v prodloužení zad. Snažte se dávat tu nohu, která je zanožená, rovnoběžně s podložkou, abyste si neničili záda. Já tady mám tu nohu trochu výš, ale pro jistotu, abyste opravdu se snažili o zdravá záda, bezbolestná, tak dávejte nohu pouze rovnoběžně s podložkou. Provádíme cvičení s levou nohou. Snažíme se mít patu co nejvíc ke stropu. Vytočenou patu ke stropu. Nezapomeňte krásně dýchat zhluboka. A položíme si nohu na zem a jdeme relaxovat do pozice balásany, ale nechte si ruce před hlavou, jakoby ve spažení, položený na zemi. Dýcháme zhluboka, relaxujeme. Tak, teďko si zvedneme dlaně tak, že vlastně se opíráme o prsty a protahujeme záda. Přejdeme si dopředu, jdeme do pozice zlomené květinky. Máme stehenní kosti, kolmo k zemi, kolmo k podložce. Protahujeme krásně záda, určitě cítíte, jak se vám úžasně ty záda protahují. Tak a jdeme do pozice poloviční kočky, takže na lokty. A výdech, nádech a výdech a nádech a výdech vyhrbit a nádech prohnout a výdech vyhrbit a nádech prohnout. Nekoukáme dopředu, vrátíme se zpátky do pozice kočky, zanožíme a děláme kočku tančící a ohneme nohu v koleni. A koleno na hrudník, zanožíme, ohneme nohu na hrudník a zanožíme a ještě jednou zanožíme, ohneme nohu v koleni zpátky a koleno na hrudník a ještě naposled levou nohou, ohneme nohu a položíme na zem. A ještě jednou. A naposled. A jdeme do pozice balásany. Relaxujeme. Odpočíváme. Dýcháme zhluboka. A jdeme do pozice psa. A zase relaxujeme, přešlapujeme z jedné nohy na druhou, krásně přešlapujeme, krčíme kolínka, krásně uvolňujeme nohy, uvolňujeme páteř a pomaličku ťap, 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 pomaličku přejdeme mezi prsty, mezi ruce, nohama. Máme hluboký předklon, můžete si pokrčit kolínka, je podstatné, aby se bříško dotýkalo stehen. Vyvěsíme tělo, pokrčíme ruce v loktech a děláme pohyb ano, hlavou ano a pohyb hlavou ne. Ruce položíme vedle nohou, vedle chodidel a pomaličku přecházíme do rovného předklonu. A pomaličku jdeme. A jdeme pomaličku do rovného předklonu. A jdeme do hlubokého předklonu.
Pořádně protáčíme se. Jdeme pomaličku dolů, do hlubokého předklonu. A rosteme nahoru do tadásany. A protáčíme se ještě jednou na obě strany. A jdeme zase do předklonu. A pomalečku rosteme nahoru do tadásany. A do lehkého záklonu. A pomalečku dolů do předklonu zase. Zanožíme. A jdeme pomaličku do bojovníka 2. Pořádně si zkontrolujeme, jak stojíme. Ukláníme se k natažené noze a díváme se do dlaně ruky, která je u stropu nebo v nebi. Srovnáme se, jdeme lehce dopředu a položíme si loket levé ruky na levé stehno. Snažíme se být co nejplošší, srovnáme si ramena, koukáme se do nebe. A tu ruku druhou, tedy pravou, máme v pase. Dáme si levou ruku vedle kotníku, ale neopíráme se o zem. A pravou ruku můžeme nechat v pase nebo zvednout do stropu, nebo i do nebe. Přiložíme si pravou ruku k levý, srovnáme se a jdeme zpátky do psa. A výpad pravou nohou. Zase přecházíme do bojovníka 2. Úklon k natažený levý noze. A koukáme se do dlaně pravé nohy, která je v nebi. Srovnáme se. Jdeme do centra. Lehce dopředu a položíme si pravý loket na pravé stehno, levou ruku dáme do pasu a koukáme se dozadu nahoru. Položíme si pravou ruku, pravou dlaň vedle kotníku a můžeme tu ruku levou protáhnout do nebe. Položíme si levou ruku vedle pravý a jdeme zpátky do psa. Protáhneme záda krásně. A přešlapáváme, uvolníme se, odpočíváme. Pejsek taky odpočívá, ten se tam válí. Jdeme na špičky. A na paty, vždycky s výdechem jdeme na paty. A snažíme se s každým výdechem jít níž a níž, ale nervujete to tam. Není to nezbytně nutné mít paty na zemi. A přišlápneme si levou nohou dopředu, mezi ruce. A zvedneme se nahoru. Do bojovníka 2, protáhneme přední nohu. A jdeme do trojúhelníka, předkláníme se. Ruka ke kotníku, můžete se taky položit ruku na nárt. Tedy levou ruku na nárt, snažíme se být co nejplošší, pravá ruka je u stropu. Pravou ruku dáme k levý a vrátíme se zpátky do pozice psa. A pravá noha dopředu mezi ruce, jdeme do bojovníka 2,
protáhneme přední nohu a ukláníme se k pravý noze. Můžeme si ruku položit na nárt, pravou a levá je u stropu. Snažíme se být co nejplošší. Dáme si levou ruku na zem, pravou ruku na zem a jdeme do psa. Jdeme pomalečku na kolena. Sedneme si a sedneme si do pozice hole. Pravou nohu pokrčíme a dáme si patu do rozkroku. Chytíme se levou rukou za špičky prstů a provádíme úklon. Tyto cviky jsou výborné na srovnání skoliózy. Jdeme do hole, chytíme se za špičky nohou a předklon. S každým výdechem jdeme níž a níž. Můžete si samozřejmě pokrčit kolena. Podstatné je, abyste měli bříško na koleno, na stehnech. Pokrčíme levou nohu, dáme si patu do rozkroku, chytíme se pravou rukou za pravou špičku a úklon. Snažíme se být co nejplošší a s každým výdechem jdeme níž. Srovnáme se nahoru, spojíme nohy a jdeme pomaličku dolů do ryby. Relaxujeme v pozici ryby. Dýcháme. Vrátíme se zpátky do pozice hole. Přehodíme si pravou nohu přes levou. Chodidlo máme na úrovni kolene. Přetočíme se. Můžeme se buď držet levou rukou za koleno, anebo dát levý loket před koleno. Vrátíme nohu zpátky. Levou nohu přes pravou a přetočíme se zase. Tento cvik je vhodný pro léčení skoliózy. Zase buď se můžete držet za koleno, nebo dát loket před koleno. A vytáhneme se, musíme mít úplně rovná záda. Neopíráme se o levou ruku. Vrátíme se zpátky do centra. Zase vyměníme nohy a pravá přes levou a podsuneme levou a zase se přetočíme. Máme úplně rovná záda, jsme úplně vytažený, jako kdyby nás za temeno hlavy někdo tahal tam za vlasy. Přetočíme se zpátky, srovnáme si nohy, přehodíme si levou nohu přes pravou, podsuneme pravou nohu a přetáčíme se doleva. Máme úplně rovná záda, máme uši daleko od ramínek, neopíráme se o tu levou ruku. Máme úplně rovná záda, vrátíme se zpátky, narovnáme nohy. A jdeme pomaličku do šavásany. Zvedneme nohy, tak aby jsme měli alespoň kolmo k zemi. Rovnáme si záda. Pokrčíme kolena. Teď vám ukážu polohu blaženosti. Můžete si buď dát polštář pod hlavu, anebo ne. Položíme si tu deku tak, aby jsme měli, aby nám začínala jakoby na konci zadku. Lehce nám ta páteř visí z té deky. Já mám teda tlustou deku, takže buď si tam dejte polštář nějaký, anebo tlustou deku. Spojíme si chodidla a ty chodidla se snažíme dát co nejblíž k rozkroku a ležíme. Tato pozice je úžasná relaxační pozice. Je to pozice, která zvyšuje plodnost, je to pozice, která snižuje bolestivost při menstruaci,
Je to pozice, která je úplně výborná na uvolnění. Také aktivuje činnost nadledvinek, což je žláza vnitřní sekrecí. Odpočíváme a relaxujeme. V této pozici můžeme být až 10 minut bez problému. Na rozdíl od ostatních pozic, ostatních ásán v józe, u většiny může být člověk pouze maximálně 3 minuty, u některých dokonce minutu. Takže odpočíváme, pěkně uvolňujeme záda. Tato pozice není úplně vhodná pro ty, kteří mají problémy s plotínkou. Tak a zvedneme se, odstraníme pomůcky. Lehneme si na břicho. A zvedáme se lehce do swingy. Teďko provádím nácvik pro pozici luk Dhanur Asana. Zvedáme ruce a zakláníme záda, zvedáme nohy na střídačku. Zase ruce. Tohle je výborná pozice na zpevnění zad. Ruce, nohy dohromady. Zvedáme hrudník. Tak, teď si chytíme pravou rukou pravou nohu a snažíme se zvednout jak hrudník, tak nohu. A levou rukou, levou nohu a snažíme se zase zvednout hrudník i nohu trošičku a položíme na zem. A teď si chytíme obě nohy a snažíme se pomaličku zase zvednout nad zem kolena i hrudník. Vždycky s výdechem dostaneme se nahoru a jdeme zpátky. Jdeme pomaličku relaxovat do pozice Balasana. A já se s vámi pro dnešek loučím a děkuji, že jste si zacvičili se mnou sestavu, kterou jsem pojmenovala, aby záda nebolela. Takže příště zase nashledanou.